Průvodčí strejček Průvodčí strejček kontroloval jízdenky v motoráčku, ze zahrádek do koukolíka a zase zpátky. Strejček nosil uniformu a jmenovku, taštičku s jízdními řády a kleště na štípání jízdenek. Vypadal jako každý jiný průvodčí, ale obyčejný průvočí nebyl. V kapsách kabátu nosil totiž dva maňásky. V jedné kapse slepičku a v druhé kocourka. Průvočí se na cestující nikdy nemračil, a největší radost měl, když cestovali děti. To rychle prolétl vlakem, zkontroloval jízdenky a šup. Schoval se za opěradlem sedaček. Na jednu ruku si navlékl slepičku a na druhou kocourka a už jim hrál maňáskové divadlo. Mňau, mňau, já jsem kocourek. Kokodá, kokodá, já jsem slepička. A jestli chceš, můžeme spolu kamarádit. Jednou průvočí strejček takhle hrál malému klukovi, který cestoval s maminkou. Když vlak zastavil, povídá. Po krátké přestávce pohádka pokračuje. A vyběhl zkontrolovat výstup a nástup cestujících. Motorák se rozjel a průvočí pokračoval v hraní. Kamarádi, můžeme, ňoukl kocourek. Jedině, jestli umíš pít, mlíčko. Neumím, ale umím zobat zrnička, kvokala slepička. A když budeš chtít, tak tě to naučím. Motorák zastavil a průvočí povídá. Po krátké přestávce pohádka pokračuje. A vyběhl z vlaku. Ani si nevšiml, že vystoupil také malý kluk s maminkou. Na jeho místo se posadil drobný bělovlasý děda. Motorák se rozjel a průvodčí pokračoval. Dobře, mňoukl kocourek. Když mě naučí zobat zrnička, naučím tě zatopit mlíčko. Potom slepička kocourka dovedla k mistře se zrničky a ukázala mu, jak se zobe. Kocourek to zkoušel po ní, ale vůbec mu to nešlo. Motorák se zastavil. Dědovi se pohádka líbila. Byl zvědavý, jak dopadne a zapomněl vystoupit. Když se motorák rozjel, průvočí opět pokračoval. Kocourek dovedl slepičku k mistře s mlékem a ukázal jí, jak se pije. Slepička to zkusila po něm a šlo jí to dobře. Och jo, mňoukl kocourek, škoda, že neumím zobat zrníčka, mohli jsme být kamarádi. Motorák zase zastavil ve stanici a děda se zeptal. A jak to bylo dál? Až po krátké přestávce, odpověděl průvodčí a běžel ven. Když se vrátil, pokračoval. Mně to vůbec nevadí, že neumíš zobát, kvokla slepička. Stejně můžeme být kamarádi. Tak jo, radoval se kocourek. A když jsme kamarádi, pojďme spolu na procházku. Šlap, šlap, vesele si vykračovali. A to je pohádky konec. Průvočí strejček se zvedl za sedadlem a začal se divit. Je, já myslel, že hraju klukovi a on je to děda. Děda se podíval z okna a taky se divil. Harom, do police, já kvůli pohádce přejel. To, abych šel stanici pěšky. Proč byste chodil pěšky? Na to průvodčí strejček. Pojďte s námi a vystoupíte při zpáteční cestě. Já vám zahraju pohádku. A jakou? zeptal se děda. Přece o slepičce a kocourkovi.